Takže ahoj, já jsem Natila a vítám vás u nového videa. Já jsem přemýšlela. Někdy, když dělám nějakou činnost, teď nebudeme perverzní, tak si říkám, co to sakra, tak zjišťuji, že celkem často, a nejsem sama, dělám nelogické věci. Třeba pro něco jdeme a v místnosti zapomeneme na to, proč jsme to šli. Hledáme mobil a přitom máme v kapse, nebo s ním v horším případě voláme. Pokud nehledáme mobil, tak hledáme třeba brýle a přitom je máme na očích. Sakra? Kam jsem dal ty brýle? Při poslouchání písniček děláme různé obličeje a zvláštně se pohybujeme. Přemýšlíme nad věcma, které budeme druhý den dělat a stejně děláme úplně něco jiného. Máme v mobilu písničku, kterou vždycky přeskakujeme, ale stejně nikdy nevymažeme. A teď jen pro holky. Když si dáváme řasenku, tak otvíráme pusu. Vezmeme si nějaké jídlo a když ho odnášíme, tak hodíme zbytek do dřezu a lžíci do koše. Při uklízení si hrajeme s věcma, které najdeme. Koukáme stále do lednice, i když moc dobře víme, že tam stejně nic nepřibude. A tohle pro dnešní video všechno. Schválně napište dolů do komentářů, které nelogické věci z těchto děláte. Popřípadě zda děláte i nějaké jiné. Dále bych chtěl poděkovat vám všem, kteří jste nějaké činnosti, které děláte, napsali na facebookovou stránku. Protože ne všechny bych sama vymyslela. Děkuji moc. A pokud na stránce Natila nemáte like, tak určitě doporučuji. Píšu tam věci o tom, jaké bude další video, kde mě můžete potkat, jaký toaleťák používám. Co a jak dál bude a podobně. Dále bych chtěla říct informaci, že od 24. do 26. mě můžete potkat na Geek Roadshow, což je akce zdarma. Odkaz můžete hledat v popisku videa. OK, tohle je pro dnešní video opravdu všechno. Lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte. Mějte se a čau čau. Tohle teď jsem mu lajk zrychlil.